Nazdar bando, já jsem Steak, vítám vás u novýho videjka a přeju vám krásný vánoční svátky. No a abyste si je ještě víc užili, tak se podíváme na trochu nemístního humoru. Chtěl bych ještě upozornit, že dost těch vtipů je i od vás, takže pokud byste se chtěli objevit třeba v příštím díle vtipu, napište mi sem nějaké do komentářů. No a my jdeme na to. Jan Trojan, tyhle. Schválně, jestli víte, co tancou jednonohý holky. Hip-hop. Radek Novotný. Co dostaneš, když sníš 22 pomerančů a 32 jablíček? Sračku. U sexuologa je žena s mužem a ta žena povídá: pane doktore, manžel trpí předčasnou ejakulací. No a ten chlap najednou v pohodě pokračuje: že? Tím trpí ona. Mně je fajn. Jakub Syneček. Holčička leží na lůžku a říká: až vyrostu, taky budu chtít být doktorka. No a její ošetřující lékařka se na ní podívá a odpoví: ale ty už nevyrosteš. Synáček se ptá táty: maminka mi říkala, že pocházíme z opice. Je to pravda? Hele Jiříku, nevím. Já všechny příbuzný z máminý strany neznám. Ty vole, Artur Janáč. Víte, co znamená, když brečí nafukovací pana? Je přeplněná. Martin Mikulecký. Dva kamarádi chtějí letět do Maroka a ten jeden trošku hůř slyší a říká tomu druhému kamarádovi, ať mu když tak zopakuje hlášení, pokud by nějaký bylo v tom letadle. No a hned jak si sednou, tak letuška zahlásí: tak prosím, připoutejte se, za chvíli budeme startovat. No a jeden z těch kamarádů, co blbě slyší, tak se ptá toho druhého: co říkala? Že až budeme startovat, tak se máš připoutat. Celý let probíhá bez nejmenšího problému a pak, když přistávají v Marku, tak letuška opět zahlásí: tak se prosím všichni posaďte, připoutejte se, za chviličku budeme přistávat. No a ten nahluchlej zase: co říkala? Že budeme přistávat, tak se připoutej. No ale hned jak mu to dořek, tak letuška ještě sdělila: a jenom taková malá perlička a upozornění, 80% lidí v Maroku má AIDS a 20% tuberkulózu. A opět ten, co blbě slyší: co ještě povídala? Že máš šukat jenom ty, co chrchlaj. David D-D-D, mezera D-D. Jdou dva kámoši a jeden se ptá toho druhýho: hej kámo, jsem tlustej. No a on mu odpoví: no ty vole, znám 5 tlustých lidí a 4 z nich seš ty. Luke Carpenter. 80-letý stavby vedoucí je na kontrole 60-metrovýho komínu. Otevře si tam ten nákres a začne křičet nahoru na ty dělníky: tak co chlapi, hotovo? No a jeden z nich na něj zavolá dolů: ještě nám chybí 1 metr. Vedoucí se tak na ten komín dívá, podívá se zpátky na výkres, znejistí, ten výkres pomalu otočí a znova začne řvát na ty dělníky: kurva chlapi, pojďte dolů, ona to měla být studna. Sebastian Veselý. Přijde malej Pepiček za prostitutkou a říká jí: dobrý den, mě uletěl papoušek. Na to prostitutka se divně zadívá a odpoví mu: a co s tím mám jako dělat? No, maminka říkala, že honíte ptáky, tak jsem se chtěl zeptat, jestli mi ho nechytíte. Michal Majer. Karle, řekni věž. No, věž. Karle, do prdele věž. Ty vole, to je dobrý, to doma řeknu manželce. No a Karel, když se dostane domů, no tak to samozřejmě říká manželce: Věro, řekni věž. No věž. Jdi do prdele, Věro. Ptakopisk 007. Na světě je spousta skvělých fotografů. A pak je tady ta ženská, co mě fotila na občanku. Víte, co je vzácnější než siamský dvojče? Cikánský jedináček. Ty vole, to je kravina. Pepičku, proč jsi snědl ty peníze? No mami, ty jsi mi je dala na oběd. What the fuck? Co to je za kameňák? Tati, proč máš za uchem párek? Ty vole, tak to jsem k obědu snět asi tušku. Kravina. Malá holčička napsala dopis Santovi, že by si k Vánocům pod stromeček přála malou sestřičku. Santa jí obratem odpověděl: holčičko, tak mi pošli maminku. Tři králové jedné prosincové noci přišli navštívit novorozené batole do chléva. Jeden z nich ale uklouznul na slámě a vyvrtnul si kotník. Ježíši Kriste! Zařval bolestně. V ten moment se Marie zamyšleně podívala na Josefa a řekla mu: to zní docela hezky, určitě lepší než Albert. Šéfe, mohl bych dostat zítra v práci volno? Stará chce pomoct doma s vánočním úklidem. Rudo, to ses úplně posral, ne? To snad nevíš, jak to tady máme před Vánocema. Já tě zítra v práci potřebuji, já ti žádný volno nedám. Díky, šéfe, já věděl, že je na vás spolehnutí.
Vám Bouš taky natočil vtipy, tak se právě teďka tady na ně můžete podívat. Zároveň pokud byste mě chtěli podpořit, tak tady se můžete připojit do naší uší bandy. A já vám přeju krásný Vánoce, užijte si vánoční svátky, večer mi klidně pod videem můžete napsat, co jste dostali pod stromečkem. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.